Čau, já jsem Diamant a dneska si chci natočit takový tutoriál. Druhý tutoriál už. A to, když se kouknete na můj kanál, tak tam uvidíte moje intra. Pod jednou jsem napsal, kde si to udělat, a teď chci udělat tutoriál. Takže do Google si napíšete Animoto, anebo, což je lehčí věc, napíšete www.animoto.com. Dávám to do popisku. Takže já si to asi otevřu tady a tady taky. Takže tak. Tady. Tuk. Co bude rychlejší? Asi to levý. Google je vždycky rychlejší. Takže teď už se nám to načítá. A moje videa. Takže nemá co mluvit, ale to je divný, ale protože tak je. Nevím. Napíšem prostě Animoto. Jo, už to je, tak už jde. Hej. Takže tak. Teď to jde. Tentokrát už nedělá srandu. A tady dáte Get Started. Jo, Get Started. Kliknete Get Started. A teď se tady buď můžete přihlásit Facebookem, nebo tady dáte e-mail, jméno, heslo a heslo. Co vám pomůže to, ale já se připojím tady Facebookem. Jestli můžu. Doufám, že můžu, protože jestli ne, tak nevím. Jo, jde to. Takže tady dáte prostě sign, že user, Facebook. Pak se vám objeví tato malinká stránečka. Ono už mě to zná. Takže tak. A jsem Benět. Tady můžete vidět, že jsem teď já přihlášený. A dobře. Tady můžete vidět, že CLC intro, to jsem nedával na YouTube, toto jsem dal na YouTube a pak ještě jinak dvě a teď dáte create, neboli vytvořit. Teď si vyberte styl, jaký to chcete mít, což mě tady bych vám doporučil dát all, protože jinak tady budete mít jen populární a tak dále. A já musím přiznat, že se mi fakt nejvíc líbí asi. Kde to je? The Arena.
Toto se mi fakt moc líbí. Tak přidám modrou a dám create video. U jináčích není, že si můžete vybrat barvu, prostě něco dáte, tady si můžete pustit video, jak to asi vypadá, ale já to neudělám. A tak, prostě dáte to. Teď si co to načte. Když dáte tady toto, dělej načti se. Ach jo. Je super. Když dáte toto, nebo toto, tak si můžete změnit ten styl. Ale tady si vyberte píseň. Máte 3. A mně se taky nejvíc líbí asi toto. Tak si to můžete pustit. Tak, pak tady třeba toto. No a teď si vlastně tady bubbles a tady vlastně, když na to dáme, tak tady můžeme dát toto. To znamená, že tady můžete dát něco z Instagramu, tak. A já dám nějakou fotku, třeba obrázky, co já vím, třeba toto, ne. Teď se vám to tady načítá. Mezi tím můžete dělat další a dát tam třeba toto. Tady třeba napíšete ahoj. A tady třeba čus. To dolní je vlastně jakože ty titulky. Takže když se na to teď kouknete, třeba teprve video a teď 15 sekund musíte čekat, než se vám to udělá, to video. Takže tak. Teď si to tady můžete pustit a kouknout. Trvá to zatím 5 sekund. Teď to vidíte, tady to vidíte, že to trvá 5 sekund a maximálně to může trvat 2 minuty a 50 sekund. Vidíte? Teď dáte prostě continue editing anebo křížek. Tady dám třeba vítej u dalšího videa nebo vlogu. Takže uložíme to. Tady píšeme třeba doufám, že se ti to bude líbit. Doufám, to nebudu psát, když tady je. Asi třeba. A teď třeba nakonec dáme nějakou fotečku. Třeba ne, obrázky chci. Tak, otevřít. Pak tady dáme ještě další fotečku třeba.
Když člověk je vykřičník, tak to znamená, že to tam může být, ale že to není tak, jak to je na té fotce. Pak můžeme třeba dát meč. A teď je zase vykřičník. A teď, když dáme preview video, tak se to generuje zase 15 vteřin, protože se tam něco udělají novýho. A čekáme. To už bude za chvilku konec. Teď se zase na to koukneme, jak to vypadá, tady toto všechno pěkné. Proč to nejede? Tak. No, mně se to docela líbí. A teď, jak už budete hotoví, tak dáte prostě produkt. Neboli prostě. Jak se to má jmenovat, to video, třeba video, neboli intro.